Tak, teď bychom se přesunuli k problematice trhu kapitálu. To znamená, teď už v podstatě nebudeme považovat za kapitál, kapitálové statky, jako třeba ty budovy a podobně, ale teď už za kapitál budeme považovat peníze. Ano, jinak řečeno ta finanční aktiva. Tak, pojďme na to od začátku. Předpokládáme takovou situaci. Prostě v práci jsem vydělal 100 korun. Ano, a těch 100 korun vlastně rozděluju na spotřebu, to, co prostě utratím za jídlo, a to, co uspořím. Ano? Dejme tomu, že jsem teda vydělal 100 korun a 80 korun jsem se rozhodl utratit za jídlo, to znamená spotřebovat. Ano? Tak, to znamená, těch 80 korun je pryč. Tak. A z té stovky mi teda zbylo 20 korun. Ano? Těch 20 korun, ty si řeknu, no tak to budou úspory, ty uspořím a dám je do banky. Otázka je, proč je vlastně jakoby dávám do banky? Jo? Protože v bance dostanu nějaký úrok, že jo? To znamená, já tam dám 20 korun a banka mi k tomu připíše úrokovou míru 10%. Jak řečeno, k těm 20 korunám mi připíše 10%. To je teda kolik? 10% z 20, to jsou 2 koruny, jestli dobře počítám. Takže dostanu 20 korun plus ještě 2 koruny, takže celkem 22. Jo? To znamená, uložil jsem tam 20 a po nějaký době, až mi připíšou ty úroky, tak si vyzvednu 22 korun. Ano, uložím tam 20, oni připíšou úroky 10%, tak si potom vyzvednu 22 korun, ano? Tak, teď ale by nás jakoby mohlo zajímat to, proč jakoby tam ty úroky vůbec jsou. Jakoby má to vůbec nějaké opodstatnění, že mi ta banka dává nějaké úroky. Ona ta banka v podstatě mi dává úroky proč? No a protože teď těma úrokama mi jakoby v podstatě, když to tak mluvím, jakoby říká, dej ty prachy ke mně do banky a já ti za to přidám nějaký úroky. Ale proč to ta banka říká? Jakoby proč člověk vlastně požaduje, když dá nějaký peníze do banky, proč vlastně požaduje ty úroky? Požaduje vlastně úroky z toho důvodu, kterému se říká takzvaná impatience. Ano. Ano, impatience neboli netrpělivost. Co to znamená? To v podstatě znamená, že lidé upřednostňují peníze teď, to znamená určitou částku teď, než tu samou částku v budoucnu. Jinak řečeno, těch 20 korun má pro mě větší hodnotu teď, než 20 korun za nějakou dobu. Jo? To znamená, dejme tomu za rok. Jo? To znamená, co má pro mě větší hodnotu? 20 korun teď nebo 20 korun za rok? Jo? A já si říkám, no jasně, že 20 korun teď, ne? Jo? Proč? Proč jakoby to takhle? No, vemte si to jinak. Představte si to ne na penězích, ale třeba na zmrzlině. Jo? Dejme tomu, že zmrzlina stojí 20. Jo? Tak já vám nabídnu. Buď vám dám zmrzlinu, jo? Dobrou zmrzlinu teď, anebo tu samou zmrzlinu až za rok. Co si vyberete? No každý vám pochopitelně řekne, no já chci tu zmrzlinu teď, jo? Protože ta zmrzlina teď má prostě větší hodnotu. Jo? To, co je teď, má větší hodnotu než to, co bude v budoucnu. Jo? Tak. A to je přesně ten důvod, jo? Protože já, kdybych měl ty peníze uložit do banky, těch 20 korun teď, jo, a v budoucnu bych dostal zase jenom 20 korun, tak bych to v životě neudělal, protože těch 20 korun teď má pro mě větší hodnotu než 20 korun v budoucnu. Jo? Proto já říkám, OK, já je k tobě těch 20 korun uložím, vzdám se jich, jo? Znamená budu netrpělivý, jo? To je ta impatience. Teď tam vlastně rok budou ležet, jo? To je ta moje netrpělivost, já už jsem netrpělivý, když se budu moc vybrat. A na konci, já ale nebudu chtít jenom 20, budu chtít 20 plus ještě něco navíc. Plus za to, že jsem musel protrpět tu impatienci, respektive tu netrpělivost. Jo? No, takže to vlastně, jakoby ty úroky jsou vlastně tímhle tím jakoby opodstatněný, jo? Že prostě těch 20 korun teď má pro mě větší hodnotu než 20 korun za rok. Jo? Proto já říkám, že teď vlastně já teda těch 20 korun klidně do té banky dám, ale za rok chci ještě něco navíc. Plus 20 korun plus ještě něco. A to jsou právě ty úroky. Jo, aby se mi to jakoby vyplatilo. Jo? Tak. Jo? A teď je v podstatě jde tedy o to, že myslím, jo, to je jenom taková jednoduchá záležitost. My v podstatě víme, nebo kdybych vám řekl, když dáte 20 korun do banky teď, tak za rok dostanete 22 korun. A já se vás zeptám, dokážete mi vypočítat úrokovou míru v procentech? Jak řečeno, dokážete mi vypočítat podle nějakého vzorečku těchto 10%? Jo, my si to ukážeme, no, jak ten vzoreček vypadá. Jo, ne, to taková spíš jako logika. Jo, to znamená,
20 korun uložíte do banky a dostanete v budoucnu za ten rok 22 korun. No a já se vám ptám, kolik je úroková míra? Jo? Jako ono to z toho poznáte logicky, že jo? Prostě jsem to musel navýšit, jo? Zvýšilo se mi to o 2 koruny a 2 koruny vlastně činěj 10% tady z toho, jo? Takže úroková míra musí být 10%. Jak se to ale vypočítá vzorcem? Jo? Ta úroková míra se vlastně počítá jako takzvaný S1 minus S0 lomeno S0. Jo, a ještě krát z toho, abychom to měli v těch procentech, jo? Takže tohle je takový vzoreček, jo, prakticky, jo, je to fakt jenom jednoduchý, jo. S1 je prostě to, co dostanu v budoucnu, S0 je to, co tam jakoby vložím, tu má S1 je 22, minus S0 je teda těch 20, a lomeno S0 zase těch 20. Krát 100. Tak, co mi vyjde? 22 minus 20 je 2 lomeno 20 krát 100. Když si to tady počítám, tak je to, tohle vyjde žádná celá jedna, ne? Krát 100. A máme těch 10%. Jo, tady jsem jenom chtěl ukázat, jak ten vzorec, občas se na něj někdo zeptá, jo, tak aby jsme věděli, kdyby náhodou k tomu došlo, kdy bylo nejhůř. Jo, tady se to vlastně, jakoby, když znáte ty dvě částky a potřebujete vypočítat tu úrokovou míru, tak se to prostě dá vypočítat podle tohoto vzorce, tam jenom nahážete a hotovo. Jo, to znamená S0 je to, co tam vkládám a S1 je to, co jsem na konci a potřebuji vypočítat, co mi jakoby k tomu přidali, kolik procent. Jo, a to vypočítuju teda podle tohoto vzorce, jo. Tak, teď ale musíte vyřešit jednu takovou zvláštní věc. Vztah mezi penězi a časem. Ano, to budeme řešit teď. Takže peníze a čas. Jinak řečeno, my vlastně musíme řešit takzvanou současnou a budoucí hodnotu. Takže pojďme nejdřív na tu současnou hodnotu. Jo, současná hodnota. Já to píšu trochu menší, budeme potřebovat trochu víc místa, jo? Tak, současná hodnota. Co to bude znamenat? Představte si takovou situaci. Mám dvě období. Je jedno, jestli je to měsíc nebo rok, jo? To už je. Prostě mám nějaký dvě období. Nultý období je teď to období, který je teď. Tohleto první období je to, který bude následovat za chvíli. Ano? Jo, to znamená, mám teď nultý období a potom nultý období bude následovat první období. Jo? Tak, teď v tom nultým období mi někdo řekne, hele, já ti dám teď 10 korun. A v tom budoucím období, v tom dalším, ti dám taky 10 korun. Jo? A teď? Jo, taková je prostě situace. A teď, ale, já bych se mohl zeptat, a kolik teda mám teď? Jo, to znamená, mě zajímá, kolik mám teď? Teď mi dal někdo 10 korun, takže mám 10 korun, ale mě ještě zajímá, kolik nebo jaká hodnota je těchto 10 korun v současnosti. To znamená teď. Jo, jinak řečeno, já potřebuji těchto 10 korun z té budoucnosti převést do současnosti. Jinak řečeno, potřebuji u těchto 10 korun vypočítat takzvanou současnou hodnotu. Znamená převést to sem. Ano? A tím se právě budeme zabývat. Jo? My teda musíme zjistit, podle jakého vzorečku tohle těch 10 převedu sem, abych zjistil, kolik teď ve skutečnosti mám. Jo, jakoby já mám u sebe 10 korun, OK. Ale taky mám ještě slíbených 10 korun v budoucnu, ale mě zajímá těch 10 korun v budoucnu, jakou to má hodnotu teď. Abych věděl, kolik mám teď jakoby celkem. Jo? Jo, pochopitelně jakoby já těch 10 korun. Jo, jakoby teď těch chvíli mít nebudu, že jo? Jo, teď mám. Jo, teď v tuhle chvíli jsem v tom nutném období, jak mám těch 10 korun. A ještě by mě zajímalo, jaká je prostě současná hodnota těch 10 korun, který ale dostanu v budoucnu. Jo? Ty nedostanu teď, jo, ne, ty dostanu až v budoucnu. A mě by zajímalo, že se jakoby ptám těch 10 korun v budoucnu, jakou to má hodnotu teď. Jo? To znamená, na to se ptáme. Jo? To znamená, když tohle to převedu sem, tak jakou to bude mít vlastně tadyhle hodnotu. Jo? Takže to se vlastně počítá podle takového vzorce.
Jo, to znamená, budeme počítat současnou hodnotu. Označíme to SH. Jo, a co se počítá? Ono se vlastně ten vzorec se vlastně označuje jako suma S1. Jo. A dole je 1 plus I na N. Jo, 1 plus I. I je úroková míra, kterou si stanovíme sami, třeba 10%. A potom musíme řešit to na N, jo? Tak, jdeme na to. Zkusme tam dosadit tadyhle to. A budeme předpokládat, že to I je 10%, jinak řečeno žádná celá jedna, jo? To Ičko si prostě, to si musíme jako vymyslet, jo? Tak, nám jde o to, jak se vlastně s tím takový pracuje. Takže pojďme tam dosadit. Tak, nejdřív se zabýváme touhletou desítkou. My víme, že tahle ta desítka, tu mám teď. To už je jakoby ta současná hodnota teďko, jo? To není něco z budoucna, co jsem teď převáděl a chci zjistit, kolik to má hodnotu teď. Ne, ta desítka, to už jsem dostal teď, zrovna teď. To znamená, to nikam převádět nemusím, jak řečeno, těch 10 korun má teď, v tuhle chvíli hodnotu 10 korun, pochopitelně, že jo? Jo? Takže když to dostaneme do toho vzorce, vyjde mi to tak, skutečně. S1 je na těch 10 korun, jo? Lomeno 1 plus je žádná celá jedna, to je těch 10%. A teď jde o to, na kolikátu je to N. Kolik je to N? N vlastně jakoby znamená, přes kolik období to převádí. Jo? Ono to bude líp vidět, až se budeme zabývat tuhletou desítkou. Jo? Ale teď přes kolik období to převádím. Jo? To znamená, kolikrát to vlastně jakoby zhoupnu do nějakého období. No nulakrát, ne? Protože to už v tom období je. To znamená, tady napíšu na nulu to. Já všimněte si, 1 plus žádná celá 1 je 1,1 na nultou, cokoliv na nultou je 1, takže nám vyjde 10 lomeno 1, takže skutečně nám vyjde 10. Jo? A to mi vlastně říká, že těhle těch 10 má hodnotu prostě v současné hodnotě 10. Jo? Tak. Teď je tady plus, to mi vlastně říká ta suma, jo? Že budu sčítat všechny ty věci, které budu mít. Jo? Zase, úplně ten samý zlomek. Jo? A teď zase do něj musím dosadit, ale teď už budeme řešit tuhle tu desítku. Jo? Takže, tyhle těch 10, to je to S1 zase, jo, to je ta částka. Lomeno, 1 plus, 1,1, to je to I, to je těch 10%, ano. Zase na N to, a teď, jak jsme říkali, N to na N to vlastně znamená, kolikrát jakoby to převádím, přes kolik období. Jak řečeno, já vždycky říkám, kolikrát tu hodnotu, těhle těch 10, kolikrát to zhoupnu. Tak zhoupnu to tady odsaď a chci to sem, ne? Takže to zhoupnu jenom jednou, jo? Tady z toho období do toho předcházejícího. Takže jenom jednou, takže tady bude na prvou. Jo? My si to pak za chvíli ukážeme, kde si ukážeme, že těch období budeme mít víc, jo? Tak nám to znova projedeme. Tak, no a teď to vlastně musíme už jenom vypočítat. Takže tady jsme se shodli na tom, že to je vlastně těch 10, jo? Protože 1 plus žádná 1 je teda 1,1 na nultou, cokoliv na nultou je 1, takže nám vyjde 10 lomeno 1, což je 10, jo? A tady, to musíme teda vypočítat, 10 lomeno 1,1 na prvou, takže nám vyjde vlastně 10 lomeno 1,1. Jo, a jestli se to nepletu, tak je to 9,09. Co ještě mrknu, 10 děleno 1,1, 9,09, jo. Tak. Jo, a to v podstatě znamená, co jsme to jako vypočetli? No, vypočetli jsme to, že tady ta 10 koruna v tom budoucnu má vlastně teď v současné době hodnotu 9,9. No, kolik mám jako v té současnosti v úvozovkách 5? Že jako by těch 9,09 jako by nemám, že jo? Ty dostanu až v budoucnu, jo, ale to je těch 10 korun, jo? Ale jako by, kolik to bude mít teda hodnotu teď, jo? I s tím budoucím příjmem. Kolik vlastně mám teď? No, mám vlastně 19,09, jo? 10 plus 9,09, takže vlastně úplně to samé, co nám jde tady. 10 plus 9,09, takže 19,09, jo? Jo, prostě nás tady si všimnete jakoby jenom ty logiky, jo? Prostě, když mám něco v blusnu a chci to převést sem, do současnosti, tak to prostě dělám přes tenhle ten vzorček. Jo, jenom o to nám jakoby jde. Tady přesně vzorec. Jo?
to jsme si trošku jako ukázali, jak se tam vlastně dosazuje. Jo, všechny si jakoby ty logiky. Ono, těle těch 9,09 vlastně jakoby mi říká, nebo takhle, nemu to ještě jednak, těle těch 10 korun mi vlastně říká, že já když to chci převést na současnou hodnotu, tak vlastně já se ptám, kolik musím v tomhletom současném období teď, kolik musím uložit do banky, když ta úroková míra je těch 10%, kolik musím uložit do banky, abych v budoucnu dostal 10 korun. No to je právě přesně těch 9,09. Jo? 9,09, uložím teď do banky, oni mi připíšou 10% a dostanu 10 korun. Jo? To je jakoby právě ta logika. Jo? To znamená, takhle se to převádíme se těmi obdobími. Ano? Tak, jo, to je pro nás jen důležitý, prostě si aspoň trochu zapamatovat ten vzorec. Jo? Tak, teď si ještě ukážeme, když ty období teda budeme mít víc, když ji budeme mít víc, jo? Takže. Jo, takže mám takhle ty období, tohle je období teď, tohle je to následující a tohle je ještě to další zatím, jo? A v každém období mi dostanu 10 korun a mě zajímá, jaká je současná hodnota všech těch 10 korun. To znamená, jak řečeno, tuhle 10 korun musím převést sem a tuhle 10 korun musím převést sem. Jo? To znamená, všechny ty 10 korun chci tady do toho období. Jo? Zase zkusíme ten název vzorec, zase jim bude 10%. Jo? Tak, jak řečeno, my se vlastně ptáme, kolik musím tady uložit do banky, abych to v dalším období dostal 10 korun. Jo? A potom se ještě ptáme, kolik musím tady uložit do banky, abych až tady v tom období dostal 10 korun. Jo? Tak, takže teď to vlastně musíme vypočítat. Jo? Takže suma S1, 1 plus I na N. Jo? To je ten náš vzorec. Tak, pojďme na to. Dosaďme to. Tyhle dvě čísla, které jsme v podstatě jakoby dělali, že jo? Takže S1 je teda 10, začneme tohletou desítkou, jo? Jo? S1 je teda 10, znamená 1 plus I je 10%, jak řečeno, musíme to tam dosadit desetím čísel, to má žádca 1. A teď na N-tou, a to je zase, kolikrát to zoupne? No to už v tom období je, takže to je na 0-tou. Jo? Takže na 0. Plus, jo? Proto tady má tu sumu, jo? Takže plus. Jedeme tu další desítku. Takže nahoře je zase 1. Jo, tam je ta desítka. Dole zase 1 plus žáca 1. Tak, ale na kolikátou? Kolikrát to zhoupnu? Přes kolik období to musím převádět? Tady odsaď sem. To znamená, že to zhoupnu jednou. Takže tady bude na prvou. Jo? A teď vyřešíme ještě tuhle tu desítku. Jo? 10 znamená. Jo, tahle desítka, to je tahle desítka. A zase jedna plužáca jedna, to je podáno samý. Ale na kolikátou? Kolikrát to zhoupnu? Jednou, dvakrát. Jo, takže přes kolik období? Přes dvě, ne? Jednou, dvakrát, takže tady bude na druhou. Jo? Tak. No a teď to už jenom musíme vypočítat. Jo, jak jsme to říkali, tady to byla teda desítka, jo, bude tady na nultou, tady nám vyjde jedna, takže 10 lomeno jednou je 10, jo, plus tady nám to vyšlo 1,1 na prvou, takže 10 lomeno 1,1, to nám vyšlo 9,09, jestli se nepletu, jo, a potom máme 10 lomeno 1,1 na druhou, jo, to znamená, tady nám vlastně vyjde 1,1, jo, a to bude vlastně na druhou, jo, takže to nějak vypočítáme. A vyjde nám nějakých 8,26. Jo, tohle to je 8,26. Jo, teď to sečtem. 8,26 plus 8,26 plus 9,09. Ještě plus 10 a vyjde nám nějakých 27,35. Jo? Tak. Jo, jinak řečeno, na pozadě vyšlo, že
Tohle ta desítka má vlastně v současné hodnotě, nebo v současné době hodnotu 9,09. Jo, 9,09. A tohle ta desítka nám vlastně vyšlo, že v současné době má hodnotu 8,26. Jo, sečteme a vyjde nám 27,35. Jo? Tak. Jo, přijete si zase ty logiky, říká nám to. Pokud teď uložím do banky 9,09 koruny, tak a úroká mi bude 10%, tak v tomhle úrovni dostanu 10 korun. Pokud do banky teď uložím 8,26 koruny a úroká mi bude 10%, znamená připíšu mi 10% a ještě jednou 10%, tak v tom druhém období jo, dostanu 10 korun. Jo? A my jsme to jako všechno prostě jenom potřebovali převést sem a jak jsme říkali, dělá se to podle tohletoho vzorečku. Jo? Tak. Teď si ukážeme tu druhou věc. Tohle to byla vlastně takzvaná současná hodnota. Všechno jsme chtěli do současnosti. A teď se budeme zabývat tím, když v budoucnu budeme mít nějaký období, jo? Třeba tohle, a když to budeme chtít všechno tady do té budoucnosti. Jo? To znamená, budeme se zabývat budoucí hodnotou. Budoucí hodnota, jo, ale prakticky bude to úplně to samý, jo, jenom ten zadeček bude o trošku, o maličko jiný, jo, takže pojďme na to. Jo, zase, tohle období je teď, takže teď mám 10 korun a v budoucnu ještě dostanu v tom dalším následujícím období 10, další 10 korun. A nás zajímá, kolik budu mít teda celkem v budoucnu. To znamená, tuhle 10 korunů, kterou mám tady, potřebuji převést tady do budoucna, jo. Tak, půjdeme na to. Tak, jak vlastně tady vypadá ten vzorec? Jo, ta budoucí hodnota, jo, vlastně je, vlastně označíme to třeba S1, jo, to už jedno, krát, ale to už to není lomeno 1 plus I na N, ale je to krát 1 plus I na N, jo? A ta logika je úplně stejná, zase I bude 10%, jo? Jo, jí bude 10%. Tak. Jdeme na to. Jo. Začneme zase tadyhle od začátku. Jo. Takže tady 10 vlastně převedu jakoby do budoucna. Jinak řečeno, já vlastně říkám, no když, jo, vlastně ta logika je taková, že si říká, vemu těhle 10, uložím to do banky a v tom dalším období dostanu těm 10 tuhletu úrokovou míru a to mi vlastně úplně na to, kolik budu mít v budoucnu. Jo? Takže když vlastně uložím do banky 10 korun, oni mi k tomu ještě dají 10%, což je 1 koruna, že jo? 10%, 10 korun je 1 koruna. Takže tam uložím 10 korun, oni mi dají ještě 1 korunu navíc, tak budu mít v budoucnu 11. Už má tohleto by mělo mít v budoucnu hodnotu 11. Uvidíme, se nám to vyjde podle tady toho vzorce. Jo? Jinak tady zase měla být suma. Jo? Tak, dosaďme to. Takže S1 je teď tato desítka, krát 1 plus I je žádná celá 1 zase, jo, teď je 10% a zase, kolikrát to zhoupnu, to je to na N. To zhoupnu to jednou, chci to do toho sousedního období, jenom jednou. Teď dajme na prvou. Teď dám plus, jo, protože to je ta suma, a teď řeším tuhle tu desítku. Jo, takže opět S1, to je těch 10, jo. Teď teda řešíme tuhle tu desítku, zase krát, 1 plus žádná celá 1, a teď kolikrát to zoupnu? No to už v tom budoucnu je, ne? Jo, a já to chci přepočítat tady k tomu období, jo, k té jedničce, k tomu prvnímu období. To znamená, že to zoupnu 0krát, ne, tuhle tu desítku, kde to nikam nešoupnu, to už tam je. Takže na 0 to. Jo? Takže, když to vypočítáme, tak tady je 1,1 na prvou, což je 1,1, takže 10x 1,1 je skutečně těch 11 korun, tak těch 10 korun plus těch 10% navíc, jak jsme si říkali, uložím to do banky těch 10 korun, dostanu k tomu 10%, tak skutečně v budoucnu dostanu 11 korun. Jo, to je tohleto, plus, no a tohle 1,1 na nultou, cokoliv na nultou 1, takže 10x 1 je 10. Jo. Takže vlastně tato desítka, ta desetikoruna bude mít budoucnu hodnotu 11 korun. Takže jakoby vlastně celkově v budoucnu budu mít
11 a 10. Jo? To znamená 21 korun, jo, co jsme vyšlo tady. Jo? A počítá se to... ...odle toho vzorečku. Jo? Teď si ještě úplně to sami ukážeme, jenom, že tady budeme mít ještě jedno období navíc a budeme to přivádět vždycky k tomu, jo, k tomu poslednímu, to znamená ještě k tomu druhému období, jo? Ještě to má nultý, první a tady bude ještě druhý. Jo? Jenom rychlosti už. Tak, tohle je situace, jo. V nultém období tu má teď dostanu 10 korun, v tom dalším období dostanu 10 korun a v tom dalším dostanu taky 10 korun. A nás zajímá, jaká je hodnota všech těch peněz v tomhle tom konečném období, jo. Vždycky to dělám k tomu poslednímu, jo. Tak. Zase ten náš vzorec. Jo, S1 krát. No. Ještě I tam teda dáme. Na N, jo. Takže doplníme. Zase začneme touhle desítkou, jo. Že S1 je 10 krát 1 plus I je žádná celá 1. No a teď zase o co jde, na kolikátou. Kolikátou zoupnu, já to chci až sem. To znamená, tuhle desítku zoupnu jednou, dvakrát, takže na druhou. Jo? Plus, zase, teď řešíme tuhle desítku, jak zase 10 krát 1 plus žádná celá 1, to je zase 10%. Na kolikátou? Kolikrát budu šoupat tuhle tu desítku, kterou teď řeším? No jenom jednou, ne? Tady odsaď sem. To znamená, to bude na prvou, jo, protože to šoupám jenom jednu. No a ještě plus, jo, kvůli těm plusům tam mám právě tuhle tu sumu, jo. Tak, plus, zase 10, teď řeším tu poslední desítku, krát 1 plus 1,1, na kolikrát to šoupu? No ta desítka už tam je v tom druhém období, jo, v té dvojce, už tam je, no, takže 0 krát, ne? Takže na 0 to. Jo, a teď to vlastně musíme vypočítat. To je show. Tady nejdřív tohle. Takže 1,1 na druhou krát 10. Jo, 1,1 na druhou krát 10 a je to nějaký 12,1. Tady plus. Jo, tady 12,1 mi vlastně říká, že když tuhle desítku uložím do banky a oni mi přičtou 10%, pak ještě znova 10% a dostanu teda 12,1. Jo? Tady v tom období. Jo? Můžem převedl tuhle desítku sem. Takže tahle 10 koruna má v tomhle období hodnotu 12,1 koruny. Jo? Tak. Teď tohle, to je 1,1 na prvou, což je 1,1 krát 10 je 11. Což je vlastně to, jak jsme si říkali, tyhle 10 korun, pokud uložím do banky, tak mi připíšu 10%, takže dostanu 11 korun. Jo? A plus. No a tady máme 10 krát 1 plus 1,1, takže 1,1 na nultu, což je 1, 1 krát 10 je 10. Jo, takže sečteme. Je to možný? 31. 21 plus... Jo, trefil jsem se do konce. Tak, jo, to je výsledek. Jo, to znamená, tahle 10 koruna bude mít hodnotu 12,1 a tahle 10 koruna bude mít hodnotu těch 11. Sečteme 10 plus 12,1 plus 11 a dostaneme 33,1. Jo? Jo, zase máš to v podstatě jenom prostě o ten vzorec. Jo? A jenom abychom si jako trochu, aspoň trošku naznačili, o co tam jako jde, jo? Prostě jak se to aspoň trošičku používá. Jo? Jak se prostě, jako co to znamená současná budoucí hodnota nějakého příjmu, jo? Protože tohle to jsou příjmy, že jo? Jo? Takže to byla v podstatě problematika současná budoucí hodnoty. Jo? Klidně, jakoby, jestli se tímhle tím zabýváte někde na hodinách, tak si stačí prostě třeba jenom naučit ten vzorec a jenom trochu prostě vysvětlit, no když mám současnou hodnotu, tak ty budoucí příjmy převádím sem a dělám to podle tohoto vzorce. Naopak si budoucí hodnotu, tak vemu ty období, vemu to koneční období, ke kterým to chci převést a převedu tam všechny peníze a dělám to
podle tohoto vzorce. Jo? To by klidně stačilo, jo? Snad. Takže to byla vlastně, to byl teda vztah peněz a času, to znamená současné a budoucí hodnoty.